Shoes Evolution 3D, nejlepší evoluce bot od těhle krosek, který stojí $25. Čum more až po tohle. Budeme upgradeovat až po ty nejlepší a nejdražší boty. Sakra, ale krosky za $45 už je docela pálka, jako. Ajajajaj, krosky za $78-86, hlavně to nebyly krosky, ale roxy. Hav hav, mluvil si o mně. 98% lidí má tyhle boty. Ha, tak jsem asi v těch 2%, protože já tyhle boty nemám. Já je prodám, protože má 98% lidí, já ne. Ha, tak si je kupne. No, dobře, plus $62, ale já chci vyšší a lepší boty, sakra. Yes, konečně tady mám banky. To nejsou ones, to jsou one, ale vansky bude mít taky. Wow, konversky tyhle, ty bude mít, ale taky si myslím, že dostává dost lidí. 95% lidí má tyhle boty. Tak to je taky prodám, to si taky nebudu udržovat, jo, 98% lidí má tyhle boty, já zase samozřejmě ne, já tyhle boty nemám. Já bych si zvedl asi Rare Surprise a Value, a Rare Surprise a Value a nemůžu. Jdeme zase upgrade roxky, teda ne krosky, roxky, ale chci ještě lepší boty, než byly conversky. Ty vole, vansky, tyhle jsou teda třeba pěkný, tyhle vansky bych si docela i vybral, ty nevypadají vůbec špatně, jak jsou modrý, ale teďka bych mohl mít, ou, oh, že bych se ještě, jsme přebarvili ty logo, ty vole, tak tyhle červený jsou hodně pěkný, ale prodám je. Já bych sakra ale hrozně rád ještě dražší boty, jo, takže už začínám konečně na vanskách. Já chci ještě dražší boty, než byly ty conversky, jo. Ne. Teď jsou tady konversky plus $29 a dám minus $3. 280, stejně, ale že stojí 286, ty vole, růžový, tak ty budou nějaký proholku. Plus 33 a dáš mi ještě lepší bodky, ne, ale stojí $361, takže úplně nejsou nejhladější, se je prodám. Ty vole, tohle jsem já, jo, já jsem tenhle reseller, tak já si jdu tady vybrat třeba, jo, jasný, tady se budou všechny boty vystavovat, tady exit a... To se mi odemkne až v levelu 30, jo. To je super, takže tady budu potom všechny ty boty, který si koupnu. Jdu zase s týma vanskama, protože ty vansky chci mít ještě lepší a chci, nebo asi dražší boty nejsou konversky, ty vogo, proč nemůžu tady tohle přeskočit? Proto zase $4, ty vole, to jsou sakra strašně levný konversky. Co? Ne, nechci to píchnout ty boty. Teď by to mohlo být dražší, Vem se. $456, stejně jsou sakra levný, takže taky si je furt nechávat. Já vážně ne, já chci ještě dražší boty, než jsou Crocsy, Vansky a Conversky. Ty mám takovou ty boty pozlacený, to takový ty basic, sakra ale pozlacený Vansky. Tyhle vím, že se dřív hodně nosili, jo, ale teďka už je skoro nenosí nikdo, ale hlavně nikdo ještě není pozlacený, takže teď... Co to bylo, kur? Jo, tím, jak jsem modrý, tak vypadá docela dobře, New Balance. Ale sakra, furt to není sakra můj styl, já chci aspoň, když už tam bude nějaký boty ponechávat, tak aby ty boty aspoň vypadaly botům, který se mi líbí, a ne nějaký jako... Konečně začínáme na konverskách, takže teďka to budu ještě střílet vysoko do oblek, protože skoro jsem střelil nechtěně ty vole minus ty dolary. Pojď 54 ty oko a teďka se hlavně nepřestřelit a zase na vanskách, který stojí $553, ty vole, to je špatný, ale tím, že jsou červený, tak to docela já jsem ještě ubral sakra na jejich resell ceně. Ty, že bych si je tam nechal, pak vypadá docela dobře, ne, prodám je, ale zase měl 90% lidí. Začínám na $370, ty král, kam se až dostat, vyhrávu tady z téhle kopky, z téhle hlíny. Pojď, pozlacený konversky bych si tam mohl střelit. Pozlacený konversky nemá zrovna úplně, tak někdo si myslím. No ale už je bohužel nemám pozlacený, no ještě k tomu jsem zpátky na konverskách. Jakou mám vůbec velikost bot? Já mám velikost bot, jakože by mi třeba ty boty poslali, jo, kdybych si tady dal, že mám 8,5. Ha, možná tak ve snu ty nádivo. Že by mi prostě poslali ty nejlepší boty, který bych měl. To je bylo hodně super, to je bylo hodně cool. No ale už tady končí prdel, já už chci dražší boty, takže se koukně vyhrávat na dražší boty z těch levancek. Ne, tak ne, furt jsem na 700, tyjo, hlavně, že jsem měl ty modrý, který tam byly, 92,5% má tyhle boty, ale stejně tak ničemu, stejně asi jako nechali možná jenom holky. 490, furt mám jako docela low budget, ale to se každou chvíli změní, protože budu mít ještě lepší boty, tak pojď, projedu tady tyhle točáky, vezmu si červený boty, minus $30, ty vole, projedu tady další točáky, plus $47 a naposledy $38, ty vole, já nevím ani od kolika dolarů byly ty modrý střely, které tam byly předtím. Jaj, konečně začínám na vanskách, ty vole, konečně začínám na vanskách. Hodím si tady Rare Surprise, aby byla větší a jdem na to.
teďka už to vyhrabu finally, because koukám na to, kolik tady střílí za velký ceny, ty vole, to jsou přesně ty boty a ještě pozlacený, plus to šerto, ty vole, už to začínám konečně střílet ty ceny, co to je za boty, to jsou Salamony, jo, ale Salamony se mi taky nelíbí, ty vole, super, ale to tady můžu možná tak, já se tady vystavím, sice tím jsem chudej, že mi tam hodilo, ale hlavně, že tam mám pozlacený vansky, ty vole, to vypadá docela, pardon, ale tak teďka jako bych to chtěl přeskočit, bych to chtěl jako přejumpnout. Plus, ale dobrý, tady se mi to vykompenzuje na těch cenách těch bot, ty vole, plus 350, dá mi to ještě další pár, co to je za holínky, ty vole, do bláta, to bych si vzal maximálně, kdyby vole venku pršelo a já bych se chtěl rochnit v blátě. Fajny, jsou tady velký slevy, teda ne velký slevy, velký ceny, ty vole. Minus 61 a prohodím to tady plus stovka, já myslel hlavně, že to je $1000 a ono to je jenom $100, to je dost slabý, ale hlavně, že se to konečně zvedlo, plus $31, ty vole, go, trošku jsem se líznul, ale za $1300, ne, tyhle si nebudu nechávat. Já bych rád jako nějakou velkou střelu pod, ty vole, už jsem tady měl holínky a teď jsem tady, vole, zůstal u těchle modrých hnusu, ale ne, jakoby neokápat tyhle nejsou tak hnusný, co je docela jako šik, fit. Zase zlatý boty, že bych tady vole nechal jenom všechny pozlacený, ne. Že by se mi zase zvedly konečně ceny za ten resell těch bot. Yes, vypadá to, že jo. Proč to není plus $900, proč to bylo jenom plus $90, ty vole, tak slabý. Já jsem to sebral do prdele, zase zlatý boty, ty vole. Je ne, dobrý, já se tady poberu, že jo, proč ne, já to můžu prodat za $1000. Já vždycky vezmu tu cenu těch bot. Tak teďka to bude jackpot, teďka vystřelit ty největší boty, které tady budou, protože teďka jdu totálka do plusu, jelikož mám holinky a holinky chce každej. Plus 150, minus 430 a hodně zady $500 na závěr, ty vole, doufám, že mi to hodí nějaký další boty. To jsou, ale co to je za značku bot, jsou nějaký buggy, nebo bugs se to jmenuje ty boty. No, holinky do blata. Začínám konečně na těchto modrých kráskách, ty vole, plus 1400, tady už se začínáme bavit o trochu větších částkách, tady už se začínáme konečně bavit o větších značkách, že bych měl konečně první ády, no to nejsou ády, to jsou fejkový ády, ty vole, to první puby, konečně, jsme začali brát lepší boty, hodně ještě lepší, ne. Lepší už nehodil, ale jsme na pumách. Jsme na zlatých pumách, nevím, pumy se mi nikdy moc nelíbily, ale já je prodám, protože jsem za 6% je furt má. Tak a teď čum na ty ceny, co tady budu střílet. Co tady budu střílet z hurta, protože chci přestřelit ještě pumy zlatý. Pojď, obarvíme to do zlata, tyhle zlatý paky, teda, no to už byly totální holinky, žlutý, ne, zlatý, růžový, fialový, nevím, ale jsme na pumách zase. Máze na pumách, pumy nechceme, chcem ještě trochu dál to vystřelit. Teď by ty ceny měly být vysoký, ne, teďka jsou hodně nízký ceny, teďka se moc jako vysoko nevystřelím s těmi cenami těch bot, ale budu mít aspoň tady catchery červený. Ne, dobrý, jsme na bagách, ne, tak nejsme, to na catcherech. Jsme na vagách. Dobrý, bagety si kurně nechám. Já bych se, ne, já se nechci nechávat, já chci lepší boty, to bych si nechal spíš i ty ady konečně, nebo pumy. Plus 790 a hned za minus 770, takže jsem to vynuloval. Na nulu jsem to hodil. Ups, tak děkuju, že by to hodilo 260, kolik ty vole, já jsem tu plus baterii, ale teďka už jdeme do plusu, teď už konečně to vystřelí do plusu jenom. Že bych si ponechal tady tyhle ady, ukaž jak vypadají, ne, ty jsou, to jsou hnusný ady, dá se sakra. Jak můžou být tak drahý, ty vole. Dobrý, já čekám, krát jedna. Plus $200, teďka to budeme, když to budu teďka ještě násobit, tak to nabírá úplně jiný spát, protože když to znásobím krát dva, tak budu hnedka plus dvojnásobek a bude to víc better, plus jsem to, prostě jsem to vzal. Tele, no dobrý, tak já se vezmu ještě na závěr, vezmu se růžový catchery tady, ale vezmu si na závěr jako, sell, prodám je, vole, catchery nechci. 1,1 plus 4200 plus 4000 krát 1 minus 2800, jsme na osmičce, ale jsme na pumách, takže teďka bych mohl ty pumy přestřelit ještě výš. Ty vole, nice, na slidej konečně, boostek. Ty vole, no kapa, ale tyhle boty jsou krásný, tyhle boty jsou dobrý a ty si chci jednou i koupit, ty jsou fakt jako... Libový. A začíná kečirech. Plus 26 tisíc, co je tohle za boty? A mě jsou pozlacený, ale ne, to jsou asi Nike, ale ty vole, teďka už jdu, no tak teďka budu docela jako hodně, půjdu do mínusu. To všechny boty tady jdou, a jsem na kroksech. Tak super, jsem skončil na kroksech. Ty vole, jak asi je tady aspoň nechá, vole, teď jsem furt jsem sakra hobo. Tak tohle ze mě nedělá rič, tady tyhle boty. Naposledy zkusím, jestli se dostanu dál od těch bugů, aspoň bych chtěl přes ty jízy to rozjet trochu dál. Ale mohl bych teďka, protože to jde plus 3000 plus 2, 9, 3, 4 a jo, teďka bych mohl být ještě dražší boty, než jsou tyhle, ale něco to je za boty. Jo, co
To jsou normální Air Forcey. Má 84 tisíc, tak už co, to prodám a teďka budu střílet totální vysoký částky. No dobrý, tak teď asi možná dostanu zase na krosky, na kroksy, ale to je fuk, ne, dobrý, máme aspoň ty catchery, aspoň na těch catcherech to můžu zůstat. Růžových, jo. No, nebo na holinkách, ještě lepší. Holinkách od blata, co si tady ponechám, a jsem furt hobo. Já ale věřím tomu, že se dostanu ještě výš, že to ještě víc vystřelím ty boty, ale ty vole, zatím to nevypadá, to vypadá dost špatně. No tady můžu mimo tak propichnout ty boty. Děleno jedné, 290, no a že bych tam nechal další holínky, nebo budu mít ještě lepší boty, který budou hlavně pozlaceny. Dobrové, díky moc, že jste na tohle dokoukali, já doufám, že vás bavil, si jo, podpořte lajkem a určitě sdílením a budu, že vydá, čus.